Tak čau, to je tady ke Michal, vítám vás u 65. dílu naší nekonečné série a v tomhle díle budeme tam dokončovat melounovou a dýňovou farmu, jak vidíte, jak jsem hrál celkem dost za kamerou, je to všechno vysázený, všechno je to už téměř vyrostlý, už tam jsou dole pod tím pisny, čili dneska budeme dělat, že to dostavíme a zapojíme ty pistony, plus tam uděláme nějaký chodník. Celkem dost jsem hrál teda za kamerou, udělal jsem tady to, pak jsem si byl trošku srovnal v inventáři, vzal jsem si všechno sklo, co mám, pak jsem byl ještě těžit v poušti další písek, čili ten se mi přepaluje a to tak pomalu všechno, co jsem dělal, ale bylo toho celkem dost. Jinak dneska máme pátek 20. února a je čtvrt na 11 dopoledne a já si pouštím stopky. Koukám, že zapadá slunce, čili se ještě v rychlosti skočíme vyspat, tak pojď. Perlu. Paráda. No, už si můžu vzít jeden další perly. No, to by potřebuju rychle. Tak. A dneska bych to tak chtěl dodělat už, ať se v příštím díle zase můžeme vrhnout na něco jiného. Čili, se vyspíme v rychlosti, výborně. Teď vám ukázat, jak se to přepaluje, zároveň pro mě to jenom vinka. Tak jo. Výborně. Tady. Výborně, přepaluje se taky. A ještě je co? Či asi 4 nebo 5 staků jsem natěžil. Nic moc. Zatím mě se na něho tady to vystačí, když ne, tak se již tak tam to snad bylo přepálí. Jo a napadl mě v pekle jeden zlej pigment, čili jsem ho musel zabít. Proto mám tu rugetku. Teď už se ještě zkusím uklidit. Doufám, že tam po mě nebo utočil, já se vám příště podívám. Nugety, teda mám si ke zlatu, co? Tak já skočím nahoru a jdem pokračovat ve stavbě, jak budeme pokládat to sklo. Teď si to nový zapojení udělám až nakonec, když ty mi hrubou stav. A když jsem tam jednu nepříjemnou věc, kterou vám hnedka ukážu, jak máte skočit mrtvou na vejce. Kolik jich tady je? 13 vajec. A ta nepříjemná věc je, že tady to je v pohodě, tady ta strana, ale tady už to asi taky vidíte, že ty dýně rostou takhle. Tady ještě vlastně vidím, že já jsem pistný měl původně takhle, že jsem počítal, to poroste rovně, jenomže teďka je piston tudíž tady pod tím, já bych vám to mohl ukázat. Čili teď je piston tady takhle. Prostě. Když se malinko nepředpokládá a vlastně to vyvedlo z míry, to samý melouny. Ty se rostou výborně tady na té straně, protože tady je za roh. Tak jo. Čili jasný. A vlastně došlo kompletně všechno jídlo, čili jsem si byl dáme vzadu v truhle, u farmy jsem si byl pro prasetí maso, čili kapulí z prasata. Jak je to víc farma? Samozřejmě jdu mrtvou, zatím to nějak zvláště potřebuju. Čili když dostavíme sklo. Pardon. Jsem trošku nachcípanej, no dobrý. Já to tady můžu nechat, nebudu ti zbytečně plejtvat. Výborně. Už na mě. Ne, šíp. Tak. Je to vážně pohoda. A doufám, že ten tvar pak bude nějaký inteligentní. Já pravděpodobně střechu neudělám tady do toho zúžení, ale udělám ji normálně klasicky. Jo, prostě tady v tom místě bude malinko přečuchovavost, tak já si nezblázím. Výborně. Tady to je tam pěkně dobře postavený. Tady to doplníme, tady bude druhý řádek skla. Teď se můžu dostavět. Další mě došlo. Tak pojď. Chtěl, naštěstí máme dost. No a co koukáš, vesničánku? Tak koukáš, co ti tady roste v sousedství, co? Mám pro tebe smutnou zprávu, že se tam nikdy dostane. Ty tady máš plot. Já vím, je to nespravedlivý, ale věř mi, ten plot je tady pro tvoji ochranu.
Morně. Tak, to bylo mít. Má rychlovka už, pak uděláme ještě jednu řádku dřeva smrkovýho, výborně, mám ho s sebou. Neuklidil jsem ho, měl jsem včera pak uklízel bordel. To bude vypadat zajímavě tady to. A dokonce možná i to, dokonce ještě to skvělý výdaje, že to je v pohoda. Ale pro jistotu jsem si byl včera natěžit, ale jsem dneska tím nemusel ztrácet čas. Měl jsem čas, tak jsem ti řekl, proč si nezajít radši něco natěžit, aby jsem měl zásobu. Každý sklo potom bude dobrý časem. Protože až za nějaký čas budu plánovat wheat farmu, no ta ne, wheat farmu, kur nějaké tam. Wheat farmu už mám, víš, pravda, ta sežrala taky dost skla, dřeva, no skla taky. Až budu plánovat tree farmu, tak tak prostě to bude, že já to nebudu mít ani tolik naučil, protože k čemu vysázet stromy a čekat tomu tree farmu, až to bude v podstatě normální les. Když v podstatě můžu i tady tomu říkat tree farma, což je pravda. Tak prostě jsem se rozhodl, že já to, já si klidně postavím, jako mě to vadit nebude, ale že to fakt budu mít spíš jako stavěcí projekt. Že nezas tolik na využití, ale spíš jako stavěcí projekt to mít budu. Chápete, ne, jako myslím, že prostě já si s tím vyhraju, budu to mít nějaký designový prvky, bude to hlavně hodně veliká stavba. Už mám i pro ní jak naš místo na kopci, tam jak stál les vedle tamhle stromu, co jsme stavili, tak tam plánu, že si někde postavím. Čili... A fakt to byl mi spíš jako designovou hodnotu pro mě, ještě jakoby na využití materiálu, že říkám. Tree farmu můžu považovat, tady to za tree farmu. Vzadu mám normální les přes peklo, mám dark oak a akácie. Tak též tady tím směrem, čili já to tolik nepotřebuju, to dřevo. A v podstatě já to dřevo ani tolik nevyužívám. Jako to jsem využil. Břízu, smrk a tam byl akorát jednou duby. Na rozhlednu. A to už je stejně mrtě dlouho. Tak. Čili to máme. To vypadá hauzově tohleto. Takhle to vypadá, kdyby tam byly dva domky a přitom to je jeden. Ale to bylo čo. Potřebuju... Normální dřevo, to asi nemám třeba. To musím až do skladu. Mě si potřebuji udělat zase dveře. Já jsem prostě řekl tady na ty klasické dveře. Čili používám často úplně... No ne úplně, u Irongové farmy jsou smrkové dveře, ale a ty dveře využívám dost často. Já jsem prostě ani zvyklý, jako několik desítek v podstatě verzí byly normální dveře, ale že na osmičce udělají barevný. Je to samé jako barevní ploty. Ostatní dřevo, tady si půjčím takto. Dvě by měly... Počkat, nemám ještě já nějaký dveře náhodou tady. Dřevěné výrobky. 15 dveří, no prosím. Nebo bude stačit jenom dvoje. Tak. Dveře máme, zase by se zbytečně dělal další. Když to už mám hromadu. Borně. Stačíme se zpátky a uděláme střechu. Protože on mě asi nevíde na tu střechu. To si teoreticky mohl ještě vzít. No, tak teda skočíme, zatím je to vyjde. Proč neběžíš? Díkej. Tak, můžete mi dveře. A ráda. Nebo to zbude noc. To fako. Říkejte si kdo co chcete, ale vy to prostě přežijete, my jsou těsně krátký. Tak jo, a jako uděláme střechu? Uděláme převis nebo uděláme takovouhle klasickou, co myslíte? Většinou to mám spíš takhle klasickou, či já bych se s tím moc nenamáhal. Převis stejně bude, dáme v tom místě, bude potom převis, čili... Tak to tady to dřevo si s dovolením vezmu, že teďka s ním nechci moc plýtvat, stejně mě spadlo. Tak, stavíme to. A teďka do tree farmu to fakt bude velký play, to bude play tak... Co možná... I na 5, na 6 dílů. No nevím, jak potom si udělat převis, když tady mám tohle to, či já to fakt musím udělat takhle, jo. Já bych se tam musel kopat takhle rychle. Kočím si dolů, protože to mě spadlo. Takže, to je jedno.
Další, když se tohle spadlo, zapne. A dneska nebo příští díle uvidím, jak je to vyjde s časem, budu dělat to redstone nový zapojení. Paráda. On ten převěř teoreticky může být jenom tady. Takto. On to bude hodně třeba, jestli budu chtít dělat takovýhle převěř. To je výhoda teďka toho potu. Teď se na ten pot nezlobit. No, to koukáš, chlapče, co? Co to tam je, viď? Viď, jo? No, tak si odpověď, jako... Tolik kuřat nemám. To když snad ještě ani není v té farmě 14 kuřat. Tady je nepříjemná situace, pot končí. Počkej, perky. Pot nahoru, výborně. Když tam jsme dřeva, ještě jsem byl těžit tý megatajze. To si asi všechno spotřebuju. Pepičko kouká. To Pepíku, na co koukáš? Máš něco? Pepí seš. To jsem se radoval, že mám hodně dřeva, no. To po dnešku zase skončí. A dneska už to chci dodělat, to tady zase je, proč tady zase, proč tady zastavila. No. Jak funguje myš nebo co mi tam vůbec nešlo položit? Paráda. Ty vole, už zase bude noc, to snad ne. Kurde, tady by se neměl být, tady to není ještě osvětlení. Já rád bych hlavně to tady něco odbouchlo ještě. Páč, ty potvory jsou zlý. Ach jo, ač jo. A tady bych neměl stát to, protože to nepadlo dobře. Tady to zapropadá, tak já si jdu aspoň vyspat. Na co mi tady nic nespawne? Provejte se ještě tady dobře skočím. Tady zase vec. Co bych měl teoreticky ještě torčku. Ej, nic nad vámi přijde, na tom schodišti. Pro jistotu, i když se tam nestratí. Paráda, jedna, dva, a jsme doma. Žáno, pejsci moji. Žáno. Tak jo, vyspíme se. A uvidíme ráno vždycky moudřejší večera. Proč se neběžíš? Co tu máme? Nic, nic, nic. Ty loďálnice, já jsem tu ruku ještě zničil. No tak oni tady ty vždycky můžu nechat, každý malinko přepíšu, protože všechny cesty, co jsou tam napsané, zombie, meat a masofarma už mám. Čiže já ji akorát přepíšu a budu tam jít jenom do dělání cest, protože vždycky nějaký cesty budou víc, třeba teďka tady cesta. Tak já doufám, že tady na mě bude čekat nějaký creeper. A snad ne. Ale děláme tady ten převis teďka. Aha, kdo mi došlo? No poslední vás taky, dobře já. Když to bude třeba zase. To dneska už po zbytek dílů budeme dělat jenom tu střechu, to se s váma klidně vsadím. A každý třeba dobře, že mi to koukej já. No prostě už mám zase půlku z toho staku pryč. Chci nahoru. To já se tam nedostanu nahoru. No a prostě se ptám. Ne. Chci na pot. Říká, že chci napot. Možná to je tak debil, kdy tady to. No, prosím se tam. Uf, paráda. Tak teďka uděláme tuhle tu. Tohle je řádek, ten bude o to jednodušší, protože to bude jenom pokládat na to. Tak, pojď paráda, dostřešíme tuhle tu část. Prosím, a poslední stak, tak pojď. Já jsem zvědavý, jak to bude vypadat, ty odpověď celkem to bude zajímavá stavba tohle, co to...
Mě hlavně zajímá, jak to bude vypadat tady s tím rohem, protože jak si to dokážu představit, tak to, jak by to asi vypadalo, ne s rohem, tady s tím zúžením, tak to jsem docela zvědavý, jak to bude vypadat. To je to fakt nevíte, já budu rád, že to vidí tento spojení téhle té řady. No, tak to je dobrý, jako jestli mám stack dřeva na jeden řádek, no tak dvě dřeva, ani to mě nevyšlo. No nic, tak si ho pro další, jako já ho mám štěstí zatím dost. Víš, asi nás budu muset těžit. A jsme tady go, to je v pohodě, protože jsem pokácel asi jenom tři stromy a získal jsem z toho to, co jste viděli. Čili, no však byste to už viděli, ten díl vyšel včera. Včera jsem ho viděl. Dneska ani něco mám dneska na programu. Nejdřív vezmu tady odsát. Ale musím zatím tak klézat. Ať mě to za chvilku vyjde. Pojď hop. No, myslím, že se taky měl někdy věnovat zase. Zase jsem si spotřeboval jeden diamant, tady jsem si aspoň tady tomu dal nějakou základní výdrž. Ale teď nemůžu utíkat, tak pojď. Pokud přemýšlím, proč půjdu sebou nosím třeba tu vodu. Když ji třeba teďka vůbec na nic nepotřebuju. Minulý díl jsem ji pravda využil, a teďka ji zase na nic nepotřebuju. Nevím, proč se ochotnosti. O, do vesnice. A pojď nahoru. Tak uděláme tenhle řádek a pojedeme zase pořádek takto. To dřevo ale chci, já ho získám. Pojď. A chytil. Nechytil. Hudba zase začíná hrát. Já si možná malinko nesilím. A jo. Říká se Minecraft, ty pane. Už je tak nízko. Takhle. No, jasně. To je, jak jsem na to zvyklý. Úplná pohoda prostě. Stavíme si v klidu. Úplná nádhera. Je panečko pohodička dneska. Měrní prázdniny. Pěkná hudba nám hraje a my to prostě takhle hezky v pokeru stavíme. Tak, tak moc pěkný. To bude dlouhý. A jsem původně plánoval stáje, jo? Jenom tak mimochodem. Tady v těch místech jsem původně plánoval stáje. Původně měly být od kurníků, zhruba tady pod ten, tady pod to zúžení měly původně být, jsem je plánoval, ale to tím pádem už teďka padlo. Buď to budou v těchto místech, anebo je někam kompletně přesunout, a to zatím nevím kam, protože se tady celkem dost už plní. Musí se tady celkem dost plnit. Tady je ještě teoreticky kousek místa, ale to se mi nechce odkopávat ten kopec, než by tady potom byl takový hnusný zlom. Čili pak je asi jediná možnost fakt sem, že bych třeba zaplnil tuhle tu díru, hlíny a trávy mám dost, a i to, že bych zaplnil, udělal z toho rovinu, dáme to u těch ovcí, že bych zaplnil. A postavil by se mě asi tady, no. No asi moc možností už tady není. Pak třeba by se dalo ještě něco malého tady na tom kopci, nebo tam na kopci, ale ne, asi všechno takhle v dohledu. A pak je samozřejmě ještě možnost podél cesty k zombíkům stavět. Tam je taky ještě hodně místa. A to už je hodně daleko, a to mám rád. Teďka to mám rád, protože všechno mám v podstatě v dosahu. Všechno mám v dosahu, co hodím perlou. Všechno v podstatě. Když rozhodně něco hodím perlou, tak v podstatě dohodím kamkoliv. Ale se mi líbí. A když tam nedohodím, tak se tam případně ten kousíček už dojdu. Což mě nezbývá tolik. Ale hold prostě. Začíná se to plnit, dělám hrozně velký ty stavby.
Vystřela tady tohoto, to je možná zbytečně velký až. Ale teď už to bourat nebudu. Je, momentík lidi, já mám telefon, či já jsem za chvilku tady. Tak já dobrý lidi, já jsem zpátky, telefon byl vyřízen, čili jdeme pokračovat ve stavbě. Mě se nechce jít tak brzo zase pro další dřevo. Šlo zase poslední zbytky. Čili počítá, že všechno z té druhé truhly horní spotřebu teďka. Co jsem si natěžil a mám přebytek. Že v podstatě všechno v té horní truhle považuji teďka za přebytek. Ukážu, že moc dlouho nevydrží. Já to ještě hodně zajímavé. Hej, on je fakt stuck na jeden řádek, to snad ne, to bude ještě hodně stucků tady to. On je, 4 mě zůstaly, no to je fakt výborný, takže jdeme na další řádek. A vyskočím zase dolů pro to. Teď už bude lehký se sem trefit potom. Jedno, druhý, je to třetí, to je někde tady, ne? To bych přísal, že bylo někde tady. Tak pojď, poslední perla. Ježiši Kriste. Au. To snad není možný. A hodně daleko jsem to hodil. Tak pojď ještě jednou. Ježiši Maria. Dvě perly úplně v napad. Tak. Hop. Hop. Další stack. A zase bude noc? To ne. Ale by bylo nebezpečný více vyspat. Protože tady ta oblast ještě není moc klesující, no a kromě vesnice. Od vesnice vím, že nic nepřijde, tam to je prosvětlený, ale odsaď může, odsaď může, odsaď může, odsaď může, i odsaď může. Že to pak ještě vám více posunutí potom. Ještě taky bez sranda. Ježiš. Ne! Jak jsem to nemohl chytit? Víte, to měl kousíček od sebe. Ty bys taky měl až tu. Tak, já tady to dokončím. Ale tady lohy. Končím to úplně dřevo a jdu se vyspat. OK. Vejce. Nevím, kolik jich mám, ale je to docela efektivně, už tam mám asi 2 nebo 3 staky po 16, takže tam už je dost těch vajec. Ne, vlak, teď byl vlak, teď jsou vlaky. A už se to srovnal. Nevím, co se děje, asi tady tím, že teďka aplaudiu World Thunder. První díl, jsem natáčel včera. No, hrál jsem, ale dařilo se mi tak, tak jsem si potom přehrál záznam a ten jsem si natočil. Měli úplně 400. Spolu s 40 jsou to úplně nejlepší letadla, co zatím mám. Tak jo. Tady to stavím. Pojď perlu, nahoru. Výborně, nepřehodil jsem to, ještě mu zase moc nechybilo. Tak, pojď. Paráda. Položíme to dřevo a budeme to za chvilku mít. Kolik je tady ještě místa? 1, 2, 3, 4 kostky, čili už bude za chvilku, počítám ještě tak 5-6 řádků a bude to. No, ono to nevím, že na jeden řádek spotřebuji skoro stack. Mně to ještě rozhodně nevíde. Kolik mám natočeno? 24, 25 minut, 24 a půl. Zas mi to spadlo. Já nevím, jak mám stát, aby jsem to chytil. Počka, on už tady možná zbývají poslední dva, ne? Hustě, čiže by mě to dřevo vyšlo?
Já prostě nevím, jestli mě to vyjde. Teď bylo nádherný, ale... No by to nádherný, by mě to vyšlo, ale... to, že asi ne. A když tak nepůjdu do skladu, ale půjdu se tady pokácet nějaký malý strom, jestli mě to nevíde. Protože to bude možná jednodušší. Jo, tak jsem dostala slepice. Je to také přelíplá, běž? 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 Dolů. Dolů, Pepík. Pepík, dolů. No, půjdeš do farmy. Na vejce. A pak třeba i na ty vařený slepice. Hej, nádherně mě to jde. Dokonce mě ještě něco zůstane. Prosím. Meč je ho zvíč, jasně. A vyšlo mě to na mě. Paráda. No prosím, a ještě mě jich 45 bylo. Ne, 45 je přepočítat. A máme to, máme střechu. Teď se ještě skočíme dolů a napadl mě tam teďka jeden zajímavý prvek, co jsme mohli si přidělat. Tady je dřevo. A tohle co, sledujte. Tak. A já tam jdu šáhnu. No. A jak to zkusit jako pospojovat. Co se to zničí, to je hodně našlo. Jo, tady jdeme ještě se. Tohle by se mě nejlíp hodil, au. No, to třeba nějak dostat. Mám ještě nějaký bloky? O to dřevo. No to je jaký, to je tenhle stánky. Tak to prostě jako pospojuju, pojď. Hop. Hop. Hop, a poslední, hop, hop, máme to. Jsem rád, že mi to dřevo vyšlo, protože jsem mohl udělat tady to. Já nevím, kudík fitka, nemám ty točky dělat. Ale tady bylo jak to světlo. Jsem sem, ještě naskládám. Nevídou mě, to je jasný, no, točky došly. A když to možná dám na druhou stranu, tak tady nějaký světlo bude. Já jsem zvědavý, jak to bude vypadat, ta stavba, to bude celkem dobrý. Doufám. No, to je, což je. Čiže jako ty torčky, tady to jsou klidně stranou, ať se mi to neplete. Do jízdce. Ve chvíli by nám to zase přestalo běhat. Nech neměl držet ty perly v ruce, když na něco cvaká. No, co jsem to chtěl? Jo, točky. Dřevěný výrobky. No, jich dost. Tak si tam ten stack. A jdem to udělat. V podstatě mám připraveno na nějaký další branch, mají točky. Okay. Tak, pojď. Uděláme to. No to vypadá celkem zajímavě ta stavba, uvidíme jak to ještě bude vypadat z rozhledny. Sem dám dvě torčky. Jsou ty vecky. Nechci, aby to bylo naproti, já jsou to vody. Tuhle tu sem dám. Sem dám dvě torčky. Sem dám dvě torčky. Jedna, dvě. Tady dám druhou. Je to na tomhle tom boku a vedle. Raz, dva. A jo, dobrý, to se to bude v pohodě. To bude zbytečně. V tomhle ten bok, čili hop. Tak, tak, je to naproti sobě. No, snad jo. Dobře hoří. Podně. Paráda. No ani to přijde moc brzy dávat ještě nějaké točky. Tak, jak se skočím pro další let, že by mě došlo, že tady to mě určitě stačí nebude. Já jsem tam jsou vejce, tak já zatím skočím i uklidně, až půjdu pro ten hned s tou. Ale jsem si ho víc toho, protože na pěti mě dozadu určitě nevystačí, či já tam pak udělám takovou menší vychytávku, co mě napadla. Snad to bude fungovat a nějak se to nepodělám.
Že potřebuji redstone. Tady nahoře něco je. Je? Tak. Tak, aspoň takhle. Repeatry zatím nechám, takže zatím potřeba nebudu. Páčku mám, to je dobrý, takže jdeme pokračovat, uděláme redstone. A na úplný konec, kde jsem uklidil ty vejce, co? No, tak já to tady nechám. A na úplný konec, potom doděláme ten chodník. To je tam jsou vejce? No tam už nejde vejčka. Hej, potřebuji udělat ten redstone. To je celkem ještě sranda to redstone. Čili pěsně začínají tady, ne? Jo. Já se teďka potřebuji otestovat. Když dám redstone takto. A pustím do něj signál. Půjde to? Nepůjde to položit sem, tak sem. Vysunul se, a to jsem potřeboval vědět, výborně. Se přímo hodí, protože jenom tady potom na to dám ty sleby, já mám to. A vůbec já by mě vystačil signál. Pokud to jde ještě. To jsem nechtěl, to je moc. Tak. Potřeba by mě vystačil signál. Což se bojím, že asi nevíde, čili to je ještě od velká sranda to věcí. Tady bych potřeba potom dát ten... Ne, tady. A to už tady bych potřeba dát repeater a potřeba bych, aby až sem mi stačil signál. A to zase nestane, co? To to bude moc slabý. Tak to. Tak to zase. Já si myslím, že to bude moc slabý, že jsem to udělal moc dlouhý, ach jo. Jak to tomu udělal? Takže jsem se vzal víc toho redstone. Těho ty 20 už by mě mělo vystačit. Vystačit paráda. OK, Aika, uděláme velký test. Tohle se určitě stanou zatím. Jasně. To jsem čekal. Kousek, ty vole. Kousek, jo, žádný jsem dá v repeater. Tak se tady ten zasune, když se na repeater, tak se napájet nebude, ne? No jasně, Aika to vyjde. Už mám to mluvit. Ale zase nevyjde sem. A to, když se dal vychytat tu vychytávku, to jsem vymyslel. Víte, to bude trošku náročnější na redstone, ale když se dal vychytat tohle to. Problém je jiný. Tady. Tady ta dýně je problém. Jo, tady není. Tady to vlastně ještě takhle. Vlastně. To samé je potom tady i. Problém je tady to jedno, no. Jsem přesně ale čekal, když mám vás zase noc. OK. A se na několik, celkem dost. A dní? Jo, 29, to myslím, že tam má víc. Ale aspoň ty melouny, to je vždycky zaručený přísun jídla. Ty melouny dostou rychleji než vít. Tak pojď. Ježišmarja. No nic, jdu spát. A pak to budu muset nějak podešit, když má to úplně něco. Když jak tam udělat, aby tam ten redstone vyšel. Ty vole, signál. Co signál by tam vyšel? To si vezmu sebou. Jako ze zadu to vím, to už mám vymyšlený. Ale ze předu jak to udělat, aby to vyšlo. To je otázka. Ale fakt ty vole, jeden. Pár bloků mě chybí. Víte, já to tím vypnu. To je. Proč to běží? Jasně. Už vím, proč to běží.
Počkej, ale to by nemělo, ne? Peter, Peter, takhle. Dobře, čili tím pádem to máme dokonce tyhle ty dvě. Ty jsou mimo. Což je ještě horší. Tam tady zadu už to vím, jak to vyřešit. To mě napadlo včera. A jak to udělat tady zepředu? Tak. Tak teoreticky bych tu páčku mohl posunout. A jo? Teď mě to napadlo, že teoreticky bych tu páčku mohl posunout. Jsem rád, že ne? Tě mě zabíjají místo. Napadlo mě, že bych tu páčku teoreticky posunul, že tím pádem by tady tohle to vůbec nemuselo být a udělali bychom to hop hop. A byl by repeater až tady. Kdybych tu páčku posunul. Jo, to asi tak udělám, či kde mám ty sleby tady? Čo, na tom se to nejde položit. Třeba tam někdo. Na tom se jde až taková chvíle. Máme čeká, to nepokládá páčka. Tak si mi pádem ještě víc vyřešil. Na to zrovna nejde, sakra. A za to potom půjde i přes ten repeater položit, že jestli ne, tak to už úplně střelí. To mě ale vyjde, to se nebojí. To snad vyjde. Tam, že to půjde položit přes repeater. Výborně jde to, to jsem rád. No, to jsem nechtěl. OK, ale už jsem na to přišel, už vím, jak to vyřešit. Ještě to položíme sem, tady bude takováhle blbá odbočka. Ne. Tak to, samý na druhé straně. Přišel jsem na to, jak to udělat, teď ho doufám, že to by se bude napájet. Nechtěl. Výborně, fachá to. Teď se ještě mrknou, proč se nevystřímují i melony. Jeden ten repeat bude někde tady, ne? OK, čili musím ještě bojet na to posunout tu páčku. Ne, ale spíš nejlíp po dvě. No, to bude takhle, no, prostě já s tím nic neudělám. Tady kane jedna, dvě, čili to použijeme ho sem, no. Ale to tady bude vypadat takhle debilně, no. Tak to ještě ani jsme zapojení. Ještě ještě je stone, hop. Jedna, to samý na druhé straně. Dva. Tohle to prostě porušte tím tím směrem, po co. OK, a co se tady vysunulo? Počkat, to nechápu, jasně, jo, dobrý, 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 jsem doma. No to bude ještě hodně zajímavý jak. A dobrý, teďka už jak na to, takže teďka to bude v pohodě, jo? Sledujte. To vám ukážu, jakou mám vychytávku. Jak se tady nedostanu. Třeba tak mě nikdy, já se tady nedostanu, tak musím tady to ještě jedno zvětšit. Ale ok, v pohodě, to je to nejmenší už. O, tady potřebuje taková díra, když se mi to nelíbí, ale nesmí s tím. To já dělám. Čili OK, já teďka to potřebuju... Potřebuji objevit ten redstone, ten je... Já robím odkopu. Proč si ještě tak zničím z toho. Tak je tady, OK. A teďka já to potřebuju, dopívat ty houbky. A potřebuju to na souřadnice. Já prostě ho dělám jednoduše, já to zkusím obvíst takový okolo, že to udělám takhle za den ještě ten redstone. Potřebuju na souřadnice. To je tady, čili já to potřebuji tady do té strany a je to 271 a 286. OK. 271, 286, já se to radši napíšu. A trošku... To je... 271... To je 276. OK. Mám to. A. Musel jsem možná vybrat jinou
jinou propisku než žlutou, ale to je jedno. Už se nikdo nerozhází, tak pojďte. Točky mám? 271 se možná nechám puštěný. A 276. No počkej, já se potřebuji podívat ještě, kde to končí ta farma. Pohybuju se po Z-ku a končí na 281, tam už možná jsem. Ty 81, to se dokonce i o dva boky přehnal. No víš, doházíme tady ty dva boky. A jo, jsem teďka tady na místě. A tady teďka pojedeme dozadu. Co tam nikde není prohlubeň. A tam se ještě zbytečně něco nevykop. 271, čili se pojíbeme po... To je mrtě dlouhý. To je ještě 30 bloků. No jest, tak to bude trošku další věc tomu tohle to. Ono to bude trošku víc repeat, no. No to taky nějak dváží. Vypadá, jo, šutru mám dost, tohle tomu taky. Tam třeba taky. 271. Tak se tam nebude rušit, no, ten signál. Tak tam dáme repeatry. 2. 1. To jsem tu a teďka na 276. Tak do toho pohybu dáme trošku. 276, je to ještě takhle malinko. Počkejte, to je nějaká blbost. Vítej, to číslo stoupá. Nebo to nahoru 286. No sám, když vlastně skočím, jak to mám, protože to spíš bylo 286, jsem si to blbě napsal zase. Když tam to číslo stoupá tím směrem. To mě nikdo nevykecal, aby to jsem viděl. Kažte mi to. Tak jo. Jasně 286, já jsem si to sebe vyrapsal. No, no, prostě 10 bloků se, 10 bloků tam u mě. Co čekáte? Půjďte hlínu. To, že zapálá slunce, se vůbec neřeším. 286. Což je tady na tom až. Ještě takto? Jo. No ok, a teď jsme někde tady. Vlastně tady už je pista. Ok. Čili já to teďka musím udělat takto, ne? Vlastně jsem pod tím. Bojeden ještě. Je to nahoře za kopu, vy to nepotřebuji. To za kopu. A my jsme tady. Ok, čili teďka to takhle napojíme redstonem. Něco opět má. Kde jsem položil torčka? Nejde. Musím odkopat, musím to položit až bloku, víš. Mně nevadí. Mně to už nevadí, jejka. Tak ještě hodíme torčku pro jistotu. Ok, jejka, si jdeme pro... Tak jdeme položit redstone, skončíme pro repeatry další, protože mám poslední, ne? Jasně. Vypište je stone. A on to tady bude takhle hnusný, no já s tím nic nenadělám. Spuste, já to musím spustit, aby jsem viděl kam to došáhne. To došáhne tam asi. Tak, no, tak dáme parkour, hop. Chci vidět kam to došáhne, až ten signál, abych věděl kam mám použít repeater. Aha, jsem už tady došáhne, čili tady je poslední. OK. A jdem dál zatím. Pak zkusíme pro repeat až je vůbec šát. Ještě? A jsem už nečili. On to nedošák nebo zdále, to jsem si myslel, že to je ta další. No nic, skočíme do skladu. Takže pryč, perly, ať je to rychlejší. Hop. Špere, jasně. Hop. Porně jsme tu. Už to skočím 45 minut. No co, ale prostě to už to chci mít dneska hotový. Čili to je... Redstone... Šutry... Tyčky... Šutry...
Počkej, tady nějak se stačí nebo co to je kolik, teďka až to z toho udělám, tak je to 5. Mně to zatím stačí nebo je, takže... Tak to... No tak to vždycky by mohlo. No 2, to mi asi stačí, to zhodně nebude. Takže si uděláme ještě nějaký tyčky. Aspoň takto. 8, výborně. Já nevím, ty aspoň jsou dej počet. Šutry, kde jsou? Tady. Mám zase bordel v inventáři. No, prosím, OK, máme to. No je zase noc. Bude měsíc. No, tam je to farma. Má se to tam vyspat. Chce jenom, já bych tam zase spravoval díru po nějakých dolených blbečkách. Tak. Končím se vyspat, ale proč mám popuštěný ty souřadnice, když už je nepotřebuju. Půjde to ještě vypnout? Nepůjde. A jedno. Teď se nevypnu. Teďka už je nepotřebuju, rukopadný to má, teďka už tam jenom nakladu redstone, snad to bude fungovat, jak si představuju. Opravdu netestoval jsem to, to mě jenom tak napadlo, že to šlo tak udělat. Ale už tam hoří jeden, na střeše. Vůbec. Já mi se zdalo, že mám enchantovaný luk, tak umři. Panikaříš co? Panikaříš. Skoč si skočit k lesničanům. Úvodně nestih to. Dobrý, tady vevnitř nic není, takže to je v pohodě. Tak pojď redstone. Já tady vlastně musím teďka dát repeater, čili 4 repeater. A jdem další redstone. Repeater, redstone. Já se modlím, aby to fungovalo, jak si to představuji. Tak, tady musíme dát další, protože on tam stejně je. Potom ještě kus. Tak, dobrá věc je, že se vysunuli. Vysunuli se všechny, já tam nevidím dozadu. A tam takhle nevidím dozadu, to je problém. To se musím jít podívat zase nahoru, co? Když tak dáme ještě jeden repeater před to, to už je to nejmenší. O, tam budou dva blízko sebe, to je jedno. Jak to tam vypadá, vysunulo se všechno, tak já. Já jsem tam nedoskočil, jsem se vyskočil od brzo. A já jsem tu. Zasunul se všechny, zasunou. Paráda. Pachá to, jo? Viděli jste? Ten machr, co? Přehrad stavníky. Ježiš, tak je melonu. Tak schválně, jo? Vědný sklizně, kolik je melonu. 300 kg, no dobře. Jo, sledujte, jak to fachá. Hop. Proč se nevysunulo tady to? Můžete mi to někdo říct? Nízký signál nebo co? Počkat. To se třeba taky nevysunulo tady to, tady je nízký signál, to se mi nelíbí. Jejich tu páčku ještě bude do posunu. Ježiš, mám to asi vyrostlo tak debilně. Já už nevím, jak to mám dát, a tam asi dám nějaký bok, ale to. Kde mám ty halboky? No to asi dostal rovně, na to se nic nezdále, ale... No, na to nemám. Teď mě napadlo, jak to vyřešit, no. A kam máš to? Cože? Jasně. No, chápu. Ne. To. A pěkně už přesunu za kamerou, na to už fakt dneska nemám nervy. Hop. Hop. A jde, funguje to až do konce. Teďka ještě zavřu. Já upáčku tady ještě jedno posunu, co jsou tady tajcty. Žádnou nepotřebu, kurní chvík, jak tam vychází. Tak
to přesně i teďka už ten pistol, to už se nic nestane. Tady to můžu odkopnout, tohle taky. Kopal jsem nějak dlouho. Už mám pořád, co vyhodím. To nepotřebuju. Ale vždycky potřebuju všechno. Tady jeden shooter. Všechno to je to. No, jde do díry. Paráda, zahrnu se kopat. Udělání počím. Ah, to se neudělá moc šikovně. Tak to. Je ten pistol tady. No jo, to napojí ten moc ten, jak to. Paráda. Když má to tady, musím dělat ještě tady. Nic. To patří sem, ten pistol. Ne, patří sem. To se mi se udávalo špatně. No. No, to zase to není, že to se tady dál tady to. No, tak to. Já zase ho tady nedostanu. Tak to, tak to, tak to, tak to. Tady to už můžu jít konečně nakopat teďka. No, tak to se mi děláme tady. Pojď odkopej to. No ne, nechci tady už taky běžet musí, jo. Hlínu. Dej to na kopu. A pojistím se, že už tady nic neporoste, čili to uděláme takto. Takto. Takto, aby jsem se prostě pojistil, že už tady nic neporoste. Nebo ne, to mě tady má to ta hlída. Já jsem akorát slepý, aby se měl fakt jistotu, že tady nic neporoste už. A ta hlína by mě tady má to, ale jsem si říkal, co mi tady zase nefunguje. Poslední strana. OK. Hlínu mě půjčte. Chcem hodit ten piston. To chci, tady je hodně. Uf, jak to tady mám, tady, jo, takhle. Sleby. Hop, a máme to. A funguje to a teď jak mějte všichni svátek. Sice s menším spožděním, ale funguje, teď můžu ještě zakopat tohleto. Aha, tady to je tam zase. A tam jsou potřebu sakliš. Je to by tady ještě o jeden snížil. Už tady. Takže to vždycky nic nestalo, ne? Fungovalo by to mělo stejně a mám to tam. Ech jo. Tam si se to zdám, ale... No jestli tak zakopu, co vím, že můžu zakopat, čili... Vím, že můžu dát hlínu sem. A můžu dát dřevo. A ho, se to dát nemůžu, skrrra. Co se zdá. Já s tím jako zaplníme. Ještě si to zahodím, pojď. Tam aspoň skočit, nejde. Ty tady holbu mi takový parku, no. A už tady já to fakt nemám dneska. Už tady tomu věnuju strašně dlouho. To mi pravdě už ani nebaví. Tak já už to jdu ukončit, já si myslím, že už vás to taky nebaví. Kolik máme natočíno? No, 54 minuty, to zase hodinový díl. Tak to je velký. Aspoň, že máme tu pěknou hudbu na závěr. Hop, nahoru, tam je ukončovací, a no, aspoň něco. Myslím, že jsem spadnul úplně dolů. Skočíme ještě zabít ty golemy. A kámo, ještě nám golemy. Já vím, že už teďka tady na to asi nikdo nekouká, ale já to prostě chci mít hotový už, tady všechno, všechny resty. Jeden. Druhý, třetí, tam je došáhnout, tam třetí. A moc ty krapče. Teď vás dodělám lukem. Jedna.
Chtěl jsem, že na zabití golema stačí tři šípy a jednou meče, tak pojďte schválně, jo? A chci z něho dostat třetí. Tak ne, jsem se nerfil. Může by to bylo dvě rány meče. Jo, teď jsem umřel až. Jajsko, to sbíráme, kolik to je? 17, to jde. Už jsem na tu trávu, aby to vypadalo jako předtím kašlu, to zaroste. A zbude na 3, jsme to akorát stihli. Ty perly. Inventář uklidím už za kamerou, na to už fakt nemám, a vy podle mě už taky ne. 55 minut, za chvilku 650. Teď je tam 650 na stopkách. Čili to jsme mohli nový díl, pojď. Ne, já jsem to přehodil. Tak se to mohl přehodit, pane bože. Můj nějaký dlouhý hod. OK. Tak jo, já to teda pro dnešek ukončím. Doufám, že se vám tady to hodně dlouhý video líbilo. Děkuji vám za shlédnutí. Pokud se vám video líbilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit, já se s váma loučím. Ještě jednou vám děkuji za shlédnutí, čili Pumpkin a melonovou farmu už pro vás si zahotovou. Ještě k tomu to dělám cestu a to už pak udělám za kamerou a já se s váma pro dnešek loučím, děkuji vám za shlédnutí a zase někdy. Ahoj.